Dámy a pánové, naším dalším hostem je Robert Šlachta. Večer, pane Šlachto, naposled jste tady byl před 3 rokama, když vás zreorganizovali. Temné období. Temné období, no tak oni to zreorganizovali, teď říkají, že to moc velký efekt nemělo a budou to asi znovu reorganizovat, ale už bez vás, protože vy jste mezi tím byl u celníků a teď jste odešeli od celníků. To je, no, to je fakt, no. No a když jste odešel teď od celníků, to znamená vlastně, vy jste pracoval pro stát kolik let? 29. 29. No tak let, teď no. Budete už pracovat mimo stát, nebo soukromně, nebo to tak se teď, uvidí. Teď tak nějak nepracuji. Teď ano. 2 měsíce se... Regenerujete? No já se nevím, jestli regeneruju, ale píšu knížku s panem Klímou a já jsem vám přinesl nějaký takový dárek, aby to, protože už jdeme do finále, tak jo, vám ukázat, protože všichni, jakoby, jak bude vypadat asi a jak se bude jmenovat, tak tady takový už máme hotový. Máte... Bude vypadat takhle. 30 let pod přísahou a bude vypadat a měla být 30 let pod přísahou. Aha. No takže... počkejte, a teď, pardon, a kdy to bude? V půlce dubna by měla, půlce dubna. Jestli to stihneme úplně, tak napsat. Tak já nejsem spisovatel úplně, takže jo. Je tam potřeba pana Klímu u mě. Jo, jo, to... jestli se to stihne. No a počkejte, ale vy některé věci nemůžete říkat celý život, ne? No, bohužel. A tak já se začal být zvědavý, co tam je v tom. Mně něco zbylo ještě z té služby, ale já se spíš možná, on čas bude i pro Krištofa, protože já jsem si říkal, my jsme vždycky nasazovali těm podezřením takový bejl, aby neviděli, ale protože Krištof byl na hojách, Krištof možná, ale možná s Ivankou by to šlo. A tohle se dávalo podezřelým. No, abyste neviděl, jakoby potom, jo, tak ono to jakoby... Jak žařil. Neviděl, jako... No, když se zatýkali potom, tak aby neviděl, jakoby, že... Kam ho vezete a tak? Kam ho vezete, jak doveze, tak to mě to zbylo, tak Ježiš, když jste to, náhodou... To se bojím, aby to Ivanka nezneužila se mnou. No. Vem si potom, své brejle a jedem, hele. Potom já jsem hrozně jsem vnímal váš příspěvek jakoby s těma fotkama, jak jste vám to s Ivankou slušelo, blíží se Valentín, já si myslím, mě zbyly pouta, že když si uděláte páteční večer, jako, jak si myslím, že to bude normální mejdán. Počkejte, jako, vy myslíte, že jsme fandové na tenhle ten druh zábavy, jako? Že vlastně to... jsme pouta a bičík a jdeme spolu někam na procházku. Mě to zbylo, tak jako, takže... No, tak děkuju moc. No. Měl to někdo na ruce? No jasně. Jo. Jo, to uvidíte, zkuste. Tak já budu říkat, že jsou pokrejčí, že? Přesně, ano, jakoby to je nejlepší. A potom taková kukla, ale byste to mohli jako kulicha používat, jakoby, jak ono to se používá, abyste nebyl poznat, ale u vás na nos to není úplně... Co bude? Má takový policejní joke, jako no. Ukažte. Co jak kohout. Jak je pobavený. Ale hele, kdo to nosí tohle? No to jsme nosili my. Vy. No ale když jde někdo vyloupit banku, jak to má taky? Taky. Že nazdá, nazdá, ty jsi vodná, ne, ne. Nevíte, kam jdeš, já jdu do banky, my taky, a co tam, no ne, já jdu vybírat. Nevíte, kdo je kdo potom. Vy nosíte stejný jako oni, ne? Samozřejmě, no, to si půjčuji. Co nejde to nestuší, ne? Jo, jde to, ale... No nestuší, no, ale co mám dělat, jsem dostal jako dárek. To má dárek, tak si, dole, to... Tak to jsem vám přinesl. Tak a ještě teda možná, jakoby, my jsme zkusili takový test, jakoby, že z té knížky, každých 50 korun z knížky jsme věnovali Báře Nesvatbové na její charitu, která aha. Se stará o postižený děti, takže doufejme, že třeba z toho něco se prodá, něco, ale tak tato je vaše. Tak děkuju, no tak to je krásný a děkuju tady za ty dárky, to víte, pouta, kuklu, to od někoho jen tak nedostanete, jak se říká na Slovensku kukláči. Kde je ta kukla? Jo, tady, hele, já jsem se lekele. No, já vám chci ukázat něco jiného. To je taková inspirace zase tady od sousedů ze Slovenska, ale je to zajímavý, že to v podstatě takhle jde. Počkejte, tohle vypnu. Byste hacker. A tadyhle to dáme, už to mám. No a podívejte, tohle je film, který má dneska premiéru taky na Slovensku. Tak se dívejte. A co ještě jdeš? Čo kauza, to Wagner. Správně z teba premiéra, ale všetci mi dají pokoj. Policajti, sudcovi aj novinári. Dobré nám bude, všetko dostaneš. Moc pýtaj, kurvu.
Vy, Ondro, ste sa v aktuálnych novinách venovali kauze resocializačného zariadenia. Áno. Mizliec. Dochádzalo v ňom k znásilneniam? Áno. Opakovane? Áno. Aj k fyzickému násiliu? Áno. Zo strany vedenia ku klientkám? Boli zneužívané a týrané. Ideme na výlet. Zobrali nás na izbu a chápeš, je taký mladý fas a broňu ten minister. Môžem si nahrávať vaše odpovede? Nemôžete. Pán minister, je pravda, že ste mali intimný styk s neplnoletou klientkou resocializačného zariadenia? A povinnosťou polície vyšetrovať každé podozrenie zo spáchania trestného činu. Tak to je film Tešné svinia. A je inspirovaný současnou slovenskou situací. Jako není to dokument, ale je to inspirovaný tím. Sledujete to slovenskou kauzu? Samozřejmě, no. Já od začátku jsme spolupracovali se slovenskýma kolegama, takže trošku vím, co se na Slovensku dělo i v té době. A samozřejmě to vykulminovalo tam, kde to dopadlo. No, ale tam je vlastně, tam jsou propojení už úplně všichni, dá se říct. Tam bezpečnostní složky přestali plnit naprosto svoji roli, kterou měli plnit. No, bezpečnostní, ale i justice, prokurátor, samozřejmě. Policie, politici, vlastně všichni. Všechno si pracovali pro určitý osoby a pro určitý skupiny osob. Můžete říct, že u nás to není? A tak mě už je to jedno. Já si myslím, že ta snaha byla. Teda takhle, ty snahy, jsou, samozřejmě, snahy byly, protože i ty kauzy, jakoby, které tak nám jasně dávali najevo, že byly, a my jsme se to snažili poslancům říct, jakoby, no. v těch našich slavných dobách, a oni to prostě nechtěli slyšet, protože se domluvili na to, že to nechtějí vědět. To vím, to je ta, kdy oni vás předvolali, abyste jim podali zprávu, nebo vy jste si to vymohli vlastně, že jo? My jsme si to dovolili vůbec. Nebo že jste chtěli, a oni vlastně vás nechtěli poslouchat, nebo oni řekli, že nás poslouchat nebudou. Že co si dovolují nějací plukovníci chodit na ale že nechtějí slyšet ty informace vůbec? Nechtějí slyšet a domluvili se tak, že prostě slyšet nebudeme, aby to neslyšel nikdo, a zavřeli nás do vyšetřovací komise a tam jsme si to povídali mezi sebou. Někteří trošku ovinění, někteří byli trošku, protože už to bylo dlouhý asi, a ani z toho nebylo. No. Ale pro mě pořád lepší prostě něco dělat, nějakým způsobem fungovat. A myslím si, že jsme fungovali na to, aby jsme ten systém rozbíjeli a zkoušeli jsme se ten, aby to dopadlo tak, jak to dopadlo na Slovensku, když ten systém nikdo nerozbíjel a fungoval v tom systému a nechali to být. Tak oni vám vyčítají tu kauzu Nagyová, že jste položili vládu, že jo, jaksi v tom jejich vidění. A na druhou stranu, tak Milenka premiéra ovládala zemi v podstatě přes zpravodajské služby, nebo ovládala zpravodajské služby. My jsme nikdy pana premiéra nerozpracovávali, nikdy jsme na pana premiéra, nikdy jsme s ním neměli nic společného. My jsme se věnovali úřednici vlády, a jestli vláda stála na jedné úřednici, tak pak si můžu myslet, co je vláda, ale my jsme neměli s vládou společně. Zajímavý, že se to dává úplně stranou, že vlastně se kouká na to, že teda prej jsou to jenom kabelky, oni jsou teda za dost. Za 9,7 milionů samozřejmě kabelky, teď už to můžu říkat, já se snažím na svém Facebooku nějak ten příběh tam nějaký z naší strany, jakoby, jak byl viděný náma. No ale globálně, že se spousta lidí tváří, že to, tak ona měla s ním poměr, no a tak trošku to nebylo poměr, bylo to využívala rozvědku, no. Ano, vyukolování rozvědky, tři poslanci byli výjimutí z pravomocí orgánů činných trestním řízení, potom řekl ústavní soud, že nejvyšší soud rozhodl špatně. Když se na to podívám, jakým způsobem tam to šlo, kde to šlo, tak si o tom můžu myslet svoje. No tak myslíte, že ty tendence by byly podobné jako na Slovensku? Myslím, že naprosto by jsme byli úplně ve stejném tam, kde bylo Slovensko. No a oni nám ho dávali za vzor, že založili tu NAKU, tu speciální jednotku, speciální A dokonce teď pojatce pana Hamáčka byl policejní prezident, který byl odvolaný kvůli kauze Kucer. To je pevně zarážející, naprosto katastrofální. Prosím vás, a jenom aby jsme to zrekapitulovali, jste to byl posledně, tak jsme probírali to, že vy jste nedávali ty informace o tom, co vyšetřujete do nějakého systému ústředního, protože tam to jakoby, když to zjednoduším, viděli ty politici a hned se podle toho mohli chovat. Ne, policajti a ti to nosili politici. Policajti a ti to. Tak vy jste to brali, že ochrana proti tomu vyšetřování, je to tam sdělovat později nebo tak. Ale teďko ten pan Hamáček to zase chce spojit do centrálního systému, jsem koukal. No, to je hrozná zovadilost, a to je jednoznačně na to, aby se ovládaly informace, protože pracuje se jenom s informacemi, takže já toto i kritizuju a snažím se to kritizovat, že to je nesmysl. No, ale ten centrální systém znamená, že jeden člověk má přístup ke všemu, co se vyšetřuje v celé zemi? Má informace, ono, ty politiky je samozřejmě zajímají nejenom to, co se vyšetřuje, ale i to, co se nevyšetřuje, takže každá informace je dobrá. Aha. A prosím vás, teď další věc, která se děje často, ty úniky informací. Tak najednou, já třeba chápu, že novinám to dají advokáti, když to dostanou, že jo, nebo a někdy si to dostanou,
že to neví ten obviněný ani nebo obžalovaný, ani ty advokáti a noviny to dostanou. No a teď odkud? No a tak jako můžou to dostat od policie? No policie, když vemte, že tu kauzu rozpracováváte třeba dva roky. No. A do té doby nic neunikne a až dojde do toho finále. Tak vím, před kauzou Naďová, když ho tak budeme nazývat, tak my jsme na tom dělali přes dva roky, bylo to schované, protože samozřejmě bylo tam podezření na lidi, na policejního prezidenta, já nevím odkud kam. A dva dny před realizací to nějakým způsobem taky začalo unikat ven, protože jste oslovoval další policejní posily a už se začalo něco chystat. Od nějaký policie to teda? Je to možný, že policie, no. Čili jsou nějaký části policie, odkud to pak uteče? No, ale my jsme potom dělali tu poslední kauzu, která měla název Vareta, která teď půjde k soudu a vlastně to bylo v květnu, někdy 11. 12. května a potom vlastně začali jich organizovat a chytli jsme jednoho příslušníka, který nesl kus spisu a předával ho právě takovým těm šíbem, kteří potom s tím chodí, no, ale potom, když jsme to zrealizovali, tak jsem si říkal, tak teď to bude bomba, teď nás všichni pochválejí, no a oni nás zorganizovali. Ale... A teď mluví o tom, že to budoucno bude organizovat. No tak už asi se nebudou nosit spisy. No ne, ale že se to zase nějak jako... Zase se to vrátí zpátky. No. No dobře, tak jak myslíte, že se to bude vyvíjet? Přece to tak nemůže být. My se o tom bavili s paní Moučkovou a to je ale... No tak co myslíte, jak se to bude vyvíjet? Teď myslíte co? No tak policie, tak musí se to přece nějak dostat do fáze, aby se pořád neodcházelo. Já hodně s těma lidma komunikuju, hodně jich odchází, je připravený hodně odejít, jakoby... Čili budeme bez policie? No, aby to věděl včas, jako... To je perpetuum mobile, to bude fungovat pořád. Jo. Ale jde o jakých prioritách se bavíme a co budou dělat, jakoby, no. A ta priorita by měla být třeba ta ekonomická trestná činnost, by měla být hodně důležitá, podle mě. No, to určitě, no, tak nepochybně. A druhá věc je, ona pak má svůj vedlejší dopad v Slovensko. Já si myslím, že to Slovensko by měl každý a potom to možná srovnávat s tím, jestli je lepší být aktivní a být jakoby a vstupovat do toho. Samozřejmě říkáte tady samozřejmě pan Hala, jakoby pedofily, je to nemělo by nikdy nic podobného se stát samozřejmě, ale na druhou stranu zase čekat a říkat si hlavně, ať se nic nestane, hlavně, ať nenaběhneme, nemáme problém, zase jo, vždycky to musí být vážně. Že jsem partizán, že jsem šel hodně do věcí, do kterých by třeba ostatní nešli nebo nějakým způsobem, ale já si myslím, že to je jenom dobře. Ne, ale já myslel, že tam nejsou nějaký prostě momenty někoho, kdo to kontroluje, nebo nějaký záchytný body. Je tam záchytný nebo státní zástupce. Ten policista samozřejmě neudělá bez státního zástupce naprosto nic a ten státní zástupce jde k soudu potom. A samozřejmě to sdělení obviněný musí státní zástupce posvětit, takže v žádném případě není. No to je pravda, on to schromáží, ten policista předá to státnímu zástupci. A státní sdělí obvinění a státní zástupce potom, když si stěžuje samozřejmě advokát, tak buď to potvrdí, nebo to může zrušit. A ten státní zástupce je pán trestního řízení, ne policista. Prosím vás, až si budu číst tu knížku, budu moc usnout potom. Já si myslím, že snad jo, vy jo. Já jo. Tak já si dám tu kuklu na noc. Robert Šlachta. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou buď divat. Ne, za týden to bude v Ostravě, tak až potom to bude v Ostravě dvakrát a pak až divadlo Archa. Ale těšíme se na Skanou v Ostravě. Mějte se krásně.